Nevím vůbec. No prostě to nějakým způsobem zvládneme. Já bych teda poprosil hnedka ze začátku nějakého dobrovolníka z publika. No nemusíte se hlásit všichni, ale... No, tak třeba. Takže podle se prosím teda pro kolegy. Jak se jmenuje? Zdeněk, tak ještě jednou potlesk od Zdeňka. Chvíličku strpení. Nejdu vindu. Klepou se ruce. Takže, já tak mi budu projíždět karty a to někde řekne stop, ano? Tak a zapamatuj si tuhle kartu. Pamatuj si? Je. Tak já si ji budu pamatovat, tak nehovatí ti to? Ne. Nechci se posadit, nechci se nervózní. Já se posadím taky teda. Tak nic, tak já tu kartu zapomenu, jo? Já jsem ji nikdy neviděl. Zamýšláme to nějakým způsobem. A teďka, která to byla karta? No já už nevím, takže neříkej mi to. Tak já se znovu postavím. A mám tady takový řetízek, který vlastně tu kartu, kterou já jsem zapomněl, tak on najde v tom balíčku a vytáhne. Takovým zajímavým způsobem. Takže jeden kruh, druhý kruh, třetí kruh. A teďka pomaloučku. No, můžu se na něj podívat, že tam na opravdu. Slyšíme se. Slyšíme tě, dobrý mikrofon, pozor. No, takže. Mám tady jednu takovou zajímavou věc u sebe a to je pěnová kostka. Takže budete, já si tady budu chvíličku tak přihazovat a vy budete hádat, tak který ruce jí mám, který ruce jí nemám. A... Takže šoupnu si kostku do levé ruky. Teďka si to dám do pravé ruky. Teďka do rukávu, sem. Tak a kde je kostka teďka? V levé ruce? Je. Nikde si musela stát chyba. A já tu kostku teď, tak jej tam ještě doklepu zpátky teda. Tak, mám zpátky do stejného kostku. Tak, teďka dalšího dobrovolníka na další pěnovou věc. Tak pojď. Postav se sem, prosím. Jak se jmenuješ? David, stačí David. Ahoj, já jsem Marek. Jo, mě taky těší. Já ty mám dva pěnové balonky. Jo, já ti dám jeden z nich do ruky, to jsou takový kouzelný balonky. Já ti dám jeden z nich do ruky a hnedka, co ti ho tam dám, tak ho pevně chytneš a budeš ho držet. Ano, který balonek se ti líbí víc? Tenhle? Dobře, tak já ti ho tam dám a hnedka pevně ho drž. Drž ho pevně? Drž ho? Jo. A já teďka mám tady tenhle balon. A když ho vemu a... Ne, počkej, musíme se snažit... Teďka se snažíme o to, aby jsme upadlo zmizeli ty balonky, ano? Takže fouknem do ruky a pomalučku to budeme otvírat. Je. Yeah. Ty máš nějaký množicí foukání. Yeah. Dobře, tak já si jenom jeden, druhý, foukni mě tam. Můžeš si posadit. Tady, chce si tu kartu někdo prohlídnout? No to jsem pozapomněl. Tady. Je taková zvolibaná, mokrá, spocená.
Ale... Ano, děkuji. Pak... Netuším, máte někdo u sebe papírovou bankovku? Nebojte se, vrátím ji v pořádku. Možná. Jo, tak tam pan se nabízí, tak to je zbytečný dvoustovku. Jo, tady je taková dvoustovka, to nevadí. No tak, kdyby to bylo větší, tak to je takový zábavnější. Takže mám tady půjčenou dvoustovku. Když si ji pohnu, tak aby byl vidět. Víte někdo, kdo je na dvoustovce? Teď jsem na to přišel. Jan Amos Komenský. Tak já to pohnu. Tak, aby jsme mu všichni viděli do tváře. A teďka vemu tady tu propisku, pak mám jí klidně taky, kdo bude chtít, tak mu ji počím. No. Tak a teďka, nevím, co se stane, ale tak se předem omlouvám teda, ale jsem nervózní. No. Takže jednu, dva, no, ono to vypadá jak, že asi normálně, ale... Jo, takhle. No, tak to teda... Co se stane? Takže já... Jestli bych to zachránil nějakým... Třeba tady tím, no. Ne, tak já bych řekl, že ta dvoustovka zase bude úplně v pořádku. Zdravím, že bez problémů vrátím. Tak ještě někdo se hlásí na nějaký kouzlo? Dobrovolnice? Dobrá. No jistě. Koupíte za mnou. Já teď to nepotřebuji. Já se omlouvám za to přípravu takovou. Někde to tady najdu. Vím, že to jsou takové starší karty, ale jsou to takové moje nejoblíbenější karty. Takže já budu...
kouzelník Michigan. The future, a thousand years of peace.